V dnešním videu hráče čekají 4 bludiště a ti nejlepší si to rozdají ve fight mapě o to, kdo si vybere novej limitovaný merch jako výhru. Čaute lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa ze hry Brawl Stars. A dnes tady máme speciální točení, protože jsou tady speciální mapy bludiště, který se dneska bude hrát. Budu tady se členy, upozorňuji vás, že příští točení bude s váma všema na Discordu už. Buďte na Discordu, jestli tam budete, tak dám oznámení, že točíme a prvních 9 lidí, kteří naběhnou do roomky, tak budou točit. Takže jenom abyste věděli, jinak členové mají točení většinou 3x, 4x do měsíce, takže moc všem členům děkuju, že mě podporujete v tvorbě a že máte koupený členství, máte plno výhod, když tak na to koukněte dole pod videem. No a dnes členové budou moc vyhrát i kousek novýho merče, o který vám ještě nemůžu říct, ale teďka v pondělí v 17.00, 30.11. tohle video by mělo vycházet v neděli, takže další den v pondělí limitovaný merch v 5 hodin, buďte na to ready. Můžu vám zatím říct, že to bude spojený s naší svatou trojicí a tady členové si budou moct vybrat ze 2 kousků a dokonce ty nový kousky budou 4. Je to fakt mega pěkný, je to mega pěkný, je to mega super, už jsme to fotili včera a těším se, až vám to ukážu, těším se. Nicméně, nebudu to zdržovat, vysvětlím to ve hře, jdeme tam. OK, dámy a pánové, už tady máme 9 lidí do první hry a bude to teda fungovat tak, že Gerem tady za chvilku přehodí mapu, až mu řeknu. Budeme mít všichni Colta s tou rychlejší star powerkou a tady se nám objeví mapa na bludiště. Ten, kdo tam doběhne první, tak postupuje potom do finálové bitky na konci. Možná dva, uvidíme ještě, jak to budou sledovat. Nicméně, jo, všichni mají Colta, jdeme přehoď mapu. Nice. A já budu teda hledat taky, protože já jsem ty mapy viděl fakt jenom z dálky. A jo, počkat, on se každý spavnuje jinde, OK. Počkej, to si děláš srandu. Ne, už tam někdo je? Sally ho jsem viděl, jestli byl první. OK, dámy a pánové, máme to tady, bludiště, kde se spavnujeme všichni naraz. Možná jste viděli první hru, možná ne, ale tam to bylo takovým stylem, že většina šla tady Tudma, já jdu s nima. A někdo šel doleva, nevím, jestli to tam Tudma půjde. A možná se to neviděli, ale Sally tam vyhrál první, protože jsme se každý spavnovali jinde, ale teďka už jsme se spavnuli všichni najednou a tady už běžíme, kdo tam bude první? Ty krásný Bořek, Bořek je tady, Bořek doběhl první a to byl hnedka za ním, to bylo hodně těsný, ale bylo to tam nahlo. Sally došel úplně z jiné strany, WTF? Mazec. Mazec. OK, Bořek postupuje do dalšího kola, do toho finálového, kde se potom bude fightit. To nevadí. Zabijte bota, máme tady problém, dámy a pánové. Nezabijte sebe, hlavně zabijte bota, tady je u mě. My ho tady zmlátíme s Persim. Dobrý. Vy jste šli tam druhou stranou, my jsme tady s Persim zvolili toto, OK, teď nevím, kdo to bude mít lepší. Doufám, že tady nejdeme do pasti Persi, ale měli jsme vyřizování bota, takže to jo, to tím kalinu. oni už jsou blíž, tady jsme na tom špatně. Ne, počkej, to je teleport, já jdu zkusit risknout teleport. Aha, tady tím tmavým, no to mě možná zabije. Ne, mě to zabilo, dobrý, tak aspoň budu sledovat. Jo, tak ten byl špatný, ještě jsem se tím neportnul. Luky to dá? Pěkně, já vůbec nevím, kurva se tam šlo. Lol. Tak pojď, Luky. Jo, ty bys tam doběhl, ale skončila hra. My ty mapy máme jenom 2, ale pro členy jsou 4. Jakoby. Teďka bude totiž 3. mapa ta první a 4. mapa ta druhá, takže jo, uvidíme. OK, máme tady 3. mapu. Jakože 3. mapu, protože tohle už viděli. A teď nevím, kdo se tam doběhne první. Lavice vede. Ale možná ho teďka dost zvládnu předběhnout, že bych to vyhrál, kámo. A lavice tam narazil do stěny, lavice to nezvládl. Ježiš, já taky teďka narazil. Jo, šli jak já, tak počkat, tady se něco děje, tady Tudma to není. Já jsem teďka úplně bejtnul všechny, jak jsem šel dolů, šli za mnou. Že by to vyhrál Pavel, jestli se neobouchne o kaktus, tak bude první. A je to Pavel, dámy a pánové, tuhle mapu a postupuje, vyhrává Pavel. Luky, já se ti omlouvám, já jsem nechtěl, já jsem fakt chtěl jít dolů, protože jsem myslel, že se tam Tudma dá dostat. Ale prostě ses o mě bejtnul a je to. Nicméně, Pavel postupuje do finálové hry. OK, máme tady 4. kolo.
A já tentokrát se rozeběhnu tady tudma, protože minule jsem šel nahoru, mám pocit. A uvidíme, kdo mě bude následovat. Já půjdu tudma. A tam jdou do slepé uličky někteří. A je možná, možná se všichni, ne, půjdu tudma. Půjdu tudy, jedník se tam zaseklo o stěnu, to možná nejspíš laglo chudák. Ale tady je Gerem a já, takže ti nejsou nějak proti němu, to by mělo být v pohodě. Zatím na středu nikoho nevidím. Ty kraso a ježišmarja, okej. Okay. Okej, tak tohle je špatný, musím tady. Teďka jsem jim poradil, protože jsem tady šel dlouhou štreku. Takže jdu asi správně. Počka, co teďka, potřebuju to skočit nebo ne? A nebudu to skákat. To někoho odpálí možná, ne, neodpálilo. Oh, tam někdo byl, jo, oni jdou asi lepší stranou. Oni jdou asi lepší stranou. Možná ten teleport? Ne, to by nevyšlo. To by nevyšlo. Tam už někdo běžel, tam už někdo běžel. Tam už někdo běžel, správně, oni to oběhli vrchní stranou. Tady to byla pomalejší asi kvůli tomu, že jsem se tam zasekl. Kdo už je na středu? Už tam někdo je? Ještě tam nikoho nevidím, doběhnutýho. Ještě tam nikoho nevidím. Kdo doběhne k těm bednám na střed jako první? Kámo, tohle je napínavý kolo. První napínavý kolo. Pořádně, protože předtím to bylo takový rychlý nebo byl zmatek. Kramplič je první, Kramplič je ve vedení. Kramplič tam běží první, pokud se nezasekne nebo mu nespadne internet nebo mu nepřijde nějaký fail, tak by ho asi mrlavice už neměla předběhnout. Tam normálně kolti v těch černých skinech to vyhrávají. Lol. Kramplič tam bude first. Nezabíjej mě, Ježíš Maria, proč jste mě zabili. Nicméně Krampliče tam vidím, už se můžete pozabíjet. Kramplič vyhrál tady tuhle čtvrtou mapu a teďka bude poslední páta, ve které už nebude bludiště, ale kde se pofajtějí o to, kdo si vybere dnešní cenu. OK, dámy a pánové, už se dostáváme k finálové mapě. Vy, kteří tady nejste utočení, tak to nezažíváte, ale já můžu říct konečně, protože dneska to bylo fakt náročné, už to tady točíme přes hodinu, hodinu a půl. A teďka tady máme finalisty Krampliče, Saliho, Bořka, Lukyho, Pavla a i Gerema, který dělal mapy, takže mám možnost taky získat nový merch. A jako můžu s tím zatočit i já, máme všichni stejnou Star Powerku na rychlý běhání a máme i novou gadgetu na pořádný střílení, kterou jsem ještě neskoušel, protože mi ještě nepadla, ale ve Friendly Game máme tu možnost. Takže dávám ready, náhodný spavnutí, takže uvidíme, kde se kdo objeví a hlavně je to taky o štěstí. Hnedka první hra, kdo vyhraje, tak ten může vyhrát celou hru. Já tady mám Krampliče, za kterým se hnedka tady začnu fajtit. Krampliči, dobře, chtěl sfajtit, máš to mít, kamaráde. A je to tady. Jo. Nikomu nedám nic zadarmo, tak to říkám v každé hře. Ale vystřelil z do mě, tak jsem toho využil a hnedka jsem šel za tebou, uvidíme, jestli tady někdo někde bude. Samozřejmě se může stát to, že tuhle hru vyhraju a klidně se půjde znova. To je jediná možnost, že by se to resetovalo. Protože samozřejmě já ten merch chci dát někomu ze členů. Takže to úplně ne, ale myslím si, že se tady hodně lidí teďka bojí a že tady budou mít velkou výhodu. No, jak bych to řekl? Myslím si, že teďka vy jste myšičky a já jsem kočička. Protože, jak to říct, chlapci? Já mám celkem dost poweru, jako nechci kecat. Nechci vám kecat, protože lidi na Discordu mě slyší. A myslím si, že to nebudete mít úplně jednoduchý teďka. Nevím teda, kde se schováváte. A, tady se někdo schovával. Sali! Našel jsem tě, no. Našel jsem tě. Tak. Myšičko, myš, pojď ke mně blíž. Počkej, tak teďka jsem to failnul, hodně jsem to failnul. Ale stále to můžu vyhrát a můžeme začít hrát znovu. Bořek to tady schytává. A je tady poslední, jestli ho dokážu zabít, tak se nám to resetne a finále bude znovu, jak jsem to říkal na začátku. A tady je Gerem. Gerem byl poslední, který vlastně tvořil ty mapy. Bohužel to ale neplatí, já jsem výherce, dámy a pánové, takže půjdeme ještě jednou. Tak jo, máme tady druhý kolo a mně teďka došlo, že jsem vůbec předtím nevyzkoušel ten gadget, takže ou, já se tady spavnu mezi dvouma. Rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč. Bim. Low, tak teď jsem poprvé vyzkoušel gadget. Já jsem předtím měl tu jednu stranu. To byla velká výhoda, protože jsem tam zvládl Krampliče a Bořek mi tady dával, dobrý, přežil jsem to. Já jsem tady někoho našel, Krampliš to zase schytal ode mě. Ježíš Maria, já se omlouvám, Krampliči, ty máš dneska smůlu na mě.
No jakoby... Jak to říct? Mám zase celkem navrch. Sali! Bum! Jo, gadžeta, netrefil jsem se. Dobrý. Sali má hodně poweru, ale Sali má hodně poweru tuhle hru. Oh, ty jsi to schytal, kamaráde. Aj. Jakoby... Stojím si za tím, že jsem nekompromisní v těch finálových hrách. Pavel, mě tady dohnal do rohu. Oh, jsem ho netrefil tou gadgetou, to bylo těsný. Poslední tři. Já jsem to zase vyhrál. Počkej, Gerem, ty jsi byl zase druhej. Ty kraso. Normálně Geremovi za to tvoření map a za ty dvě druhý místa mu snad dám už vybrat taky. Nicméně rovnou jdeme ready znovu, pojďte, zaklikněte to. A jako... Jo, Gerem teďka říkal na Discordu, že jsem ho zabil na stejným. Já jsem se spavnul tady mezi dvouma, rychle pryč. Kramplič tam má dvě bedny na startu, ok. Tak já myslím, že bych se měl vydat směrem, kde byl Kramplič, ne? Oh, Bořek tady byl v problémech, dostal tam od někoho gadgetou. Gerem tady zabíjí Lukyho. Ty kraso, Gerem má 4 powery. Ok. Kramplič tam někoho zabil, ten už taky bude mít určitě hodně poweru. Protože to by neměl jen tak tolik. To neměl na začátku bedny, co si pamatuju. A nevím, jestli tady ještě někdo může bejt, asi ne. Takže tady zariskuju trošičku. A zariskuju ještě víc. Ne, dobře, když už tak to jsem nejvíc failnul. Ok, tak to byla největší blbost, co jsem mohl udělat. Tak jo, stále 5 lidí. Já mám takový pocit, že tady dost lidí kempí teďka. Hej, že by mi to vyšlo zase? Jo, zase mi to vyšlo, prostě já vždycky, když střeším tady do toho keře, tak tam někdo kempí. A soli, to je podruhé už. To jsi mohl čekat, že to udělám. To jsi mohl čekat, člověče. No. Ne, žádný kamarádství nebude. Aj, Gerem to tam schytal o Krampliče. LOL! Já jsem tu... Hej, borci! V té uprostřed hry jsem si řekl, chci to vyhrát po třetí a začal jsem se soustředit, takže jsem ani nemluvil. Jdeme na to! Sali doporučuju se neschovávat na stejný místě, no, to je pravda. OK, teď jsem se tady spavnul s Bořkem. Bořek utíká, neutíká. Teďka pro mě začíná poprvé hra trošičku jinak. Vy na videu asi tušíte, jakým způsobem začíná jinak. OK, stále nás je 6, i když jeden kill už proběhl. Tady je Gerem! Dobrý. To bylo hodně těsný. Tady je Bořek, kámo! Ty se tam potkaj, oni se tam musí někde potkat, to není možný. Kramplič zabil Bořka. Tak to nechápu, kde se zabili. Hele, Kramplič. Má 7 powerů, ty kráso, to není málo.
Kramplík za Vilgerima. Slyším tam rozbití kolesnice, nebo co to bylo. Teď už jsem to... Já jsem se teď extrémně přestal soustředit, jak jsem slyšel tu ránu na Discordu. Já ji tam nějak asi hodím efektem do videa. Já jsem chtěl ještě dodžovat a nedávat o sobě vědět, ale prostě už to nešlo. To byl zase chudák Gerem. Nicméně, dámy a pánové, pro dnešní video to bude všechno. Kramplič si bude moc zvolit výhru z merče, protože merče budou 4 kousky. Nezapomeňte, v pondělí v 17.00 30.11. si bude moc vybrat ze 2 kousků, ze kterých mu dám na výběr, a Geremovi dám na výběr taky, protože stavil tyhle mapy a ještě tady měl i Pain, byl 3x ze 4 map, byl 2. nebo 3, takže jo, neměl to jednoduchý, si myslím, ani jeho klávesnice to neměla jednoduchý. Takže pro dnešní video to bude všechno, já doufám, že se vám líbilo. Tohle bude nejvíc Pain na stříhání, protože už mám záznam 1 hodinu a 5 minut a už tady se domlouváme 1 a 3/4. Nicméně doufám, že se vám to líbilo, tak tam pleskněte ten like, zaklikněte si odběr, zaklikněte si zvoneček a uvidíme se u nějakého dalšího videa, třeba právě s váma i na Discordu, kde hodím random pozývání, anebo právě pokud se přihodíte ke členství, tak vás rád uvidím při natáčení se členy, který příště už uděláme nějakým jednodušším způsobem. Pro dnešek teda všechno, uvidím se příště, mějte se hezky a čau čau. A nezapomeňte na ten merch, protože to bude super.